Dnes mám pro vás připravený opravdu zvláštní a poněkud mrazivý příběh. Budeme se zabývat případem Joea Matteneho, člověka, jehož zločiny jsou tak šokující, že se zdají být spíše scénářem pro hororový film, než skutečnosti. Mattene byl sériový vrah, který se proslavil nejen svými brutálními vraždami, ale také tím, že z těl svých obětí připravoval hamburgery, které poté prodával nic netušícím zákazníkům. V dnešním videu se podíváme na jeho život, motivaci a hrůzostrašné činy, které spáchal. Prozkoumám nejen samotné zločiny, ale i to, co vedlo Mattineho k tak extrémním činům a jak byl nakonec dopaden. Než se ale ponoříme do tohoto temného příběhu, chtěl bych vás poprosit, abyste dali tomuto videu like, pokud se vám líbí tento typ obsahu. Vaše podpora je pro mě velmi důležitá a pomáhá mi vytvářet další zajímavá videa. Děkuji vám a nyní se bez dalšího odkladu ponořme do příběhu Joea Matteneho. Joe se narodil 2. března 1953 v Baltimoru ve státě Maryland. Měl 4 bratry a 1 sestru. Jeho otec byl nutkavý alkoholik a matka notoricky zanedbávala své děti. Často chodili hladové a špinavé. Věnovala jim málo pozornosti. Muž často střídal pěstounské rodiny. Pěstouni v uvozovkách, protože Joe a jeho sourozenci nikdy nebyli součástí systému adopce nebo dočasné pěstounské péče. Jejich matka platila cizím lidem, aby se o její děti na delší dobu starali. Hned na začátku vidíme, že rodinné vztahy Joea a jeho sourozenců nebyly stabilní. Byli přehazováni z domu do domu. O jejich živobytí se starali cizí lidé, s nimiž si nedokázali vytvořit smysluplné vztahy. Jakmile se začali zvykat na danou situaci a realitu kolem sebe, byli z ní vytrženi a vrženi do zcela cizího a nového scénáře. O pocitu bezpečí se tu nedá mluvit. Když bylo Joeovi 6 let, jeho otec zahynul při autonehodě. Není zcela jasné, zda to byla jeho vina. Někteří však spekulují, že řídil pod vlivem alkoholu. Což nikoho nepřekvapí, protože byl známý svou láskou k alkoholu. Joea matka zůstala sama, musela se vzkopit, vyhrnout si rukávy a vydělat na živobytí pro sebe a své děti. Vzala si 2 zaměstnání, což znamenalo, že byla málo kdy doma. Byla to chudá rodina, ale vždycky dokázala zajistit střechu nad hlavou a jídlo pro děti a Joeova svědectví, že platila lidem za péči o ně a za ubytování, považovala za naprostou lež, nebo dokonce za trik, jak vzbudit v lidech soucit a lítost. Tato část Joeova života pro nás zůstává záhadou. Není jasné, komu máme věřit. Na jedné straně tu máme vraha, který tvrdí, že matka se ke svým dětem chovala velmi tvrdě, až objektivně, a posílala je k cizím lidem, aby je zaopatřili. A na druhé straně máme svobodnou matku, která vychovává 6 dětí, je zaměstnána ve 2 zaměstnáních a zoufale se snaží vyjít s penězi. Sama otevřeně přiznává, že doma byla jen zřídka. Ne, protože by to dělala naschvál. A ona ten čas trávila chozením od baru k baru v alkoholovém průvanu. Ale protože tvrdě pracovala, jeho matka popsala svého syna těmito slovy. Byl chytrý a měl dobré dětství. Pokud byl zanedbáván, byla to jeho volba. Pokud chcete znát můj názor, osobně si myslím, že pravda leží někde uprostřed. Možná skutečně platila někomu za to, aby se o její děti staral v době, kdy si to mohla dovolit. Svým dětem však celou situaci nevysvětlila a oni se cítili zapomenuté a opuštěné. Je známo, že emoce u dětí mohou být extrémní. Když jsou šťastné, jejich štěstí nezná mezí. A když jsou smutné, pláčou, jako by měl nastat konec světa. Je možné, že právě takto vnímal malý Joe realitu. Víle odloučení od matky se zdály trvat déle, než ve skutečnosti trvaly. Rád bych zdůraznil, že mým cílem není v žádném případě zlehčovat nebo bagatelizovat pocity chlapce a jeho sourozenců. Jen se snažím najít zlatou střední cestu mezi dvěma tak protichudnými vztahy. V roce 1973, když Joe Mattene dovršil 18 let, byl povolán k vojenské službě. Podle vlastních slov jí odsloužil účastí ve vietnamské válce. Tato válka byla známá jako 2. indočínská válka, americká válka nebo americká intervence ve Vietnamu. Jednalo se o vojenskou akci na indočínském poloostrově v letech 1955 až 1975. To, že se Joe zúčastnil vietnamské války, je nepravděpodobné, protože neexistují žádné dokumenty potvrzující jeho účast v tomto konfliktu. V každém případě sloužil v armádě, kde se bohužel stal velmi silně závislým na pervitinu a kokainu. Když se po službě vrátil do rodného města, rozhodl se přerušit kontakt s matkou a sourozenci.
Díky tomu se celé vyprávění o těžkém a smutném dětství zdá být pravdivé. No, protože pokud byl jejich domov tak plný lásky, proč se najednou rozhodl od rodiny úplně odstřihnout? Nelze však přehlédnout, že v tomto období byl Joe ve velmi hluboké závislosti. Možná jen nechtěl, aby se jeho nejbližší dozvěděli o jeho problémech a museli přihlížet, jak se potýká za psťákem. A protože neměl prostředky na pronájem bytu, ocitl se na ulici. Velmi rychle se stal součástí místní komunity bezdomovců. Přijali ho do skupiny, poradili mu, jak přežít nebo kde najít přístřeši. Bohužel jí členové, stejně jako hlavní hrdina dnešního dílu, byli silně závislí na drogách. Během krátké doby se Joe stal mezi místní komunitou bezdomovců tak říkajíc známou postavou. Proslul tím, že byl velmi agresivní a nebál se bojovat za své. Často se dostával do rvaček a vždy z nich vycházel obranářsky. Vzbuzoval tedy všeobecný respekt, byl obávaný, ale také respektovaný. Časem se mu podařilo najít si brigádu jako řidič a později jako obsluha vysokozdvižného vozíku. Zaměstnavatelé ho popisovali jako inteligentního, důvěryhodného muže s dobrými mravy. Člověk se nemůže ubránit pocitu, že to byla jakási maska, kterou nosil a sundával podle příležitosti. V práci se Joe seznámí s jednou ženou. Její jméno se nedozvíme. Za krátkou dobu se do sebe zamilují a vezmou se. Bohužel, jelikož je i ona závislá na drogách, po určitou dobu si vzájemně podněcují závislost. Tentokrát si však, protože oba pracují, mohou pronajmout malý karavan. Krátce po přestěhování jeho žena otěhotní. Přestože mají stabilní práci, střechu nad hlavou a dítě na cestě, drog se nevzdávají. Dítě se však naštěstí narodí zdravě. Následujících 6 let plyne život ve svém rytmu. Manželé společně vychovávají syna, Joe si stále dokáže udržet práci. Pravidelný přísun peněz jim umožňuje nejen přežívat, ale také živit svou závislost. Bohužel se mi nepodařilo najít žádné informace o tom, zda se během těchto 6 let snažili svou závislost nějakým způsobem zlomit. Ale vzhledem k Joeově povaze a následným činům o tom silně pochybuji. Jednoho večera v roce 1994 se Joe později vrátil domů z práce. Když rozsvítil světlo, zjistil, že všechny předměty, které byly předtím v karavanu, zmizely. Nemusel dlouho přemýšlet, aby si uvědomil, že je vzala jeho žena. Při odchodu se sebou vzala i svého 6letého syna. Jeho počáteční zmatení a smutek se téměř na okamžik změnili v zuřivost. Byl to však chladný vztek. Takový, který v člověku hoří stálým, neuhasitelným plamenem. Pocit, který v sobě nese hrozbu pomsty. To byl i případ toho muže. Při zpětném pohledu se vrátil do práce, jako by se nic nestalo. 6 měsíců se Joeovi nedaří zjistit informace o své ženě a dítěti. Jako by se po nich slehla zem. Nikdo nic neví, nikdo o ničem neslyšel. Muž je však trpělivý. Pěstuje v sobě plamen vzteku a čeká na vhodný okamžik. Po celou dobu Joe dál užívá omamné látky. Kupuje si je stále na stejném místě od komunity, která mu kdysi pomáhala a poskytovala mu útočiště. Protože se z jejich členy dobře zná, často se vyptává na jeho ženu. Jednoho dne se mu dostane potřebné informace. Jak se ukáže, Joeova žena nyní žije na druhém konci města s jiným mužem. Pracuje jako prostitutka a za vydělané peníze si kupuje drogy. Krátce poté, co Joeova opustila, byla obviněna z násilí v rodině, zanedbávání péče a byl jí odebrán syn. Dozvěděl jsem se o tom 6 měsíců po jejím zmizení. Joe vypráví. Stěhovala se na druhý konec města k nějakému kreténovi, který ji přemluvil, aby se prodávala za drogy. Zavřeli jí zadržení drog a odebrali mi syna za zanedbávání a týrání dítěte. Ten muž se rozhodl, že udělá všechno, co je v jeho silách, aby syna získal zpátky. Zjistil, že jeho žena teď žije pod mostem se skupinou bezdomovců. Bez váhání se vydal na místo, aby se s ní promluvil. Proč se Joe neobrátil na místní úřady, aby záležitost vyřešili právní cestou? Podle svých slov nechtěl, aby se o něj policie zajímala, protože stále aktivně užíval nelegální látky. Omámený heroinem se vydal pod zmíněný most, kde se údajně nacházela jeho manželka. Když tam dorazil, nebylo po ní ani stopy. U ohně však seděli 2 muže.
Joe k ním přistoupil a zeptal se jich, zda ji neviděli. Popsal jí vzhled a vysvětlil, že mu protiprávně odebrala syna. Přítomní muži prohlásili, že netuší, o kom mluví. A možná to byla pravda, ale v Joeových očích lhali, protože ji chtěli chránit. Kladl jim stále stejné otázky a byl stále více přesvědčen, že lžou. Zdálo se, že jeho vztek tolik měsíců potlačovaný, každou vteřinou víc a víc vře a bublá na povrch. Sám sebe překroutil do vyprávění, že jí ti dva muži prodávali drogy a na oplátku jí sexuálně zneužívali. Jeho vztek konečně našel východisko. Joe popadne sekeru, kterou muži používali ke štípání dříví, a zaútočí. Oba je velmi, velmi brutálním způsobem zavraždí. Abych nezacházel do příliš grafického detailu, řeknu jen, že jejich těla rozseká na kosy. Když skončí, všimne si nedaleko ženské postavy, která chodí v kruzích, jako by na něco čekala. Muž předem předpokládá, že jde o prostitutku, a protože ženy v této profesi prý velmi dobře znají svou konkurenci, je možné, že bude mít nějaké informace o jeho ženě. Skutečnost, že žena ho možná viděla, jak před několika okamžiky zavraždil dva muže, ho zřejmě ani nenapadne. Upraví se a přistoupí k ženě. Nejprve jí přátelsky pozdraví a pak jí nabídne drogy výměnou za informace. Joe jí vyláká pod most, ale tak, aby neviděla zmasakrovaná těla. Když žena odpoví, že vůbec netuší, o kom mluví, muž se opět rozzuří a sexuálně jí zneužije a zabije. O několik okamžiků později Joe zaslechne, jak se po cestě blíží nějaká osoba. Rychle ukryje tělo zabité osoby do nedalekého křoví a bez rozmýšlení na blížící se osobu zaútočí. Tu také zabije. Proč odtamtud prostě neutekl, ale seděl u těl celé hodiny? Je záhadou. Domnívám se však, že až dokonce doufal, že se tam jeho žena objeví a on by se konečně mohl pomstit a dokonat to, po čem touží. Zabil 4 lidi, 2 muže a 2 ženy během několika hodin. Ale tím tento brutální čin pod mostem nekončí. Joe zahlédne muže, který rybaří pár set metrů od místa činu. Jeho mozek, napichovaný heroinem a adrenalinem, okamžitě považuje za samozřejmé, že i on musel celou událost vidět. Rozhodne se tedy rybáře také zabít. Ve skutečnosti si nemůžeme být jisti, zda to bylo tak, jak si vrah představoval, nebo zda to bylo naopak. Zdá se mi však, že kdyby rybář skutečně něco viděl, vyrazil by co nejrychleji pryč a nečekal by, až na něj přijde řada. Ale dobře, mohu se mýlit. Takže Joe vzal kovovou tyč, pravděpodobně z vozíku, ve kterém bezdomovci sbírali kovový šrot, přistoupil k rybáři a z ničeho nic ho vší silou praštěl do hlavy. Při výslechu se Joe přiznal, že to byla velmi rušná noc. 5 vražd za 7 hodin. Minul skutečně na co být hrdý. Podle jeho vlastních slov to byly jeho první vraždy. Ale vlastně se mi tomu nechce věřit. Jak může někdo najednou z 0 na 100 rozštvrtit nevinné lidi, aby se pak ovládl a jako by se nic nestalo, přešel k přátelskému pokecu, který se pak změní v krvavou lázeň a několik hodin tiše čekal v křoví, doslova obklopen mrtvými těly. A nezapomeňme na smrt rybáře, které se dalo předejít, kdyby se muž na chvíli zastavil a logicky uvažoval. Ale od člověka, který se pyšní tím, že vraždí, toho nemůžu asi příliš očekávat. Navíc tvrdil, že k vraždám došlo kvůli drogám. Právě po nich se stává násilníkem. Jak si možná vzpomínáme, když ještě žil na ulici, velmi často se prál a byl dokonce známý svou agresivitou. Upozorňuji vás, že to, co se chystám říct, vás velmi rozruší, ale taková je prostě dnešní realita. Chci říct pár slov o lidech bez domova v dnešní společnosti. S lidmi žijícími na ulici se velmi často zachází jako s méně cennými lidmi. Státu je jedno, co se s nimi děje. Člověk se neřídí právem a spravedlností, kdo kde zrovna pobývá. A i když ano, lidé bez domova si často dávají změněná jména, protože sami nechtějí být ztotožňováni se svým předchozím životem. Činí tak z různých důvodů. Za prvé, aby zapomněli, a za druhé, aby unikli před minulostí, často kriminální. Takže, když pár lidí zmizí a tím zmizením myslím, že jsou zavražděni nebo se předávkují,
málo koho to zajímá. Život na ulici má svá vlastní pravidla. Je příliš pomíjivý a proměnlivý. Kromě toho neplatí daně, tak koho zajímá, co se s nimi děje? To byla samozřejmě ironie. Když jsem se tady snažil najít informace o obětech vraždy, byly uvedeny jako bezdomovec 1, bezdomovec číslo 2 a prostitutka číslo 1 a prostitutka číslo 2. Známe pouze jméno rybáře. Doufám, že se v našich srdcích najde více soucitu a budeme si pamatovat, že byly víc než jen bezejmenné oběti brutální vraždy. Ale vraťme se k příběhu. Joe uřízne hlavu dvěma bezdomovcům a pohřbí je opodál. Jejich těla naaranžuje na madraci a nechá je na očích. Jednu z žen nechá schovanou v křoví. Tělo druhé a rybáře něčím zaváže a hodí je do vody. Není jasné, zda šlo o řeku nebo o jezero, ale více zdrojů uvádí, že šlo o jezero. Když se snaží uklidit místo činu, slyší, jak se jeho směrem blíží lidé. A tak se rozhodne utéct. A to je dobře, protože jsem měl pocit, že bude pod tím mostem pořád sedět a zabíjet až do východu slunce. Od vražd uplynuly 2 týdny, když policie zatkla Joea. Zatkli ho a obvinili. Byl obviněn z vraždy 2 bezdomovců. V té době však úřady netušily, že v okolí mostu a ve vodě jsou další oběti. Joe strávil 1,5 roku ve vězení a čekal na soud. Když konečně dojde k rozuzlení případu, soud obvinění zamítne. Na základě nedostatečných důkazů. No, to asi nepobíráte, že? Za tak krátkou dobu chytili vraha a museli ho pustit, protože se jim nepodařilo získat dostatek důkazů. Většina důkazů byla založena na ústních svědeckých výpovědích. Dá se předpokládat, že téměř 2 roky ve vězení dají Joeovi důvod k zamyšlení. Stráví tuto dobu bojem se svou závislostí a přemýšlením o svých činech a možná dokonce pocítí i výčitky svědomí. Nic nemůže být vzdálenější pravdě. Jak sám v rozhovoru uvádí, předchozí vraždy byly zločiny v afektu. V době, kdy je spáchal, neměl čas přemýšlet o tom, jaký dopad na něj měli a o pocitech, které měl. Postupem času si však uvědomil, že si samotný akt vraždy velmi užíval. Takovou pronikovou sebereflexi mu se jen závidět, že? K další vraždě došlo v roce 1994, kdy do svého přívěsu nalákal místní prostitutku Kathy Ann. Její tělo pohřbil do mělkého hrobu na svém pracovišti, kde zůstalo ukryto 2 roky. Metíny se přiznal, že 6 měsíců po vraždě Kathyno tělo vykopal, užil si s ní a pak její hlavu hodil do popelnice. Postupem času si Joe vytvořil rutinu, při níž lákal prostitutky do svého domu a lákal je příslibem peněz a drog. Jakmile překročili práh, vrhl se na ženy, uškrtil je a brutálně sexuálně zneužil. Někdy je také bil těžkými předměty po hlavě, ale jak tvrdil, dával přednost škrcení. Jako zavalitý muž vážící přes 200 kg při výšce přes... měl zkrátka skoro 2 metry, to dokázal hravě. Když byla oběť mrtvá, ať už po úderu hlavy nebo po uškrcení, Joe přicházel k další části, konkrétně ke čtvrcení. Jakmile tělo rozštvrtil na kusy, vyřízl z něj maso a tuk. Schoval jej do skleněných nádob a dal do mrazáku, aby vydrželi déle čerstvé. Ty části těla, které si nechtěl ponechat, pohřbíval do mělkých hrobů na parkovišti firmy na přepravu palet, pro kterou momentálně pracoval. Ve skutečnosti se dodnes neví, kolik obětí bylo. Sám Joe tvrdí, že jich bylo asi 13. Jeho praxe trvala už dlouho. Po celou tuto dobu pracoval jako poslíček. Chtěl si však přivydělat. Přišel tedy s nápadem, že si otevře vlastní malý podnik, a to stánek s hamburgery u silnice. Pravděpodobně už víte, kam příběh směřuje. Jak se rozhodl, tak také udělal. Otevřel si malý stánek se sendviče a hamburgery. Umístil ho vedle silnice s velmi hustým provozem na malém parkovišti. Byla to trasa, kterou často využívají řidiči kamionů. Jeho jídlo se ve velmi krátké době stalo hitem. Denně ho navštěvovali desítky, ne-li stovky zákazníků. Mimochodem velmi spokojených jak s příjemnou obsluhou, tak s nabízeným jídlem. Ale dobře, konečně musím nahlas říct to, co si všichni myslí. Jo, hamburgery a sendviče byly vyrobeny z lidského masa. Ale ne tak docela, protože Joe je míchal s hovězím nebo vepřovým v poměru zhruba 50 na 50. Nevím, jestli je to nějak utěšující, ale tohle jsou fakta. Takže maso a tuk
obětí smíchal s masem živočišného původu před tepelnou úpravou. Jak Joe říká, před prodejem hamburgeru svůj výrobek sám ochutnal a zjistil, že se chuťově neliší od vepřového masa. Neviděl tedy důvod, proč by měl tak dobrým masem plýtvat. Zapomněl se také zmínit, že se tímto nechutným, ale pohodlným způsobem postupně zbavoval fyzických důkazů, protože ho zákazníci jedli. Jeho praxe trvala celé týdny. Kolik zákazníků maso Joeových obětí nevědomky skonzumovalo, skutečně nevím. Vím však, že než vyšla najevo celá pravda, byly jeho pokrmy velmi chváleny. Po nějaké době muže došly zásoby lidského masa a tak se rozhodl zabíjet znovu. Stalo se tak v roce 1996. Stejně jako předtím si domů přivedl prostitutku, jistou Ritu Kemperovou. Nalákal jí na příslib peněz a drog. Nějakou dobu spolu brali drogy a když s ní Joe chtěl mít něco víc, odmítla ho a chtěla vypadnout. Joe jí udeřil do hlavy. Žena upadla na zem. Křičel na ní, že jí zabije. Vyhrožoval jí, že její tělo pohřbí v lese s ostatními. Křičela, ale v okolí nebyl nikdo, kdo by jí slyšel. Joe dodává, že se jí vysmál. Když se od ženy na okamžik odvrátil, pleskově se zvedla a vyběhla z karavanu. On se tím však příliš neznepokojoval, protože věděl, že kolem je 3metrový plot zdrátěného pletiva. Štěstím jí bylo, že pod plotem byly umístěny dřevěné palety, na což vrah zapomněl. Žena na ně dokázala vylézt a plot přeskočit. Dostala se na silnici a zastavila auto. Otřesená vyprávěla řidiči o celé události. A ten ji odvezl na nedalekou benzínovou stanici, kde zavolala policii. Joe věděl, že hra skončila. V klidu vyšel ven a čekal, až se objeví policie. A měl pravdu. Policejní auto se objevilo zanedlouho. Joe byl zatčen. Když mu policisté nasazovali pouta, řekl, jsem velmi nemocný člověk. Jestli to myslel psychicky, tak s tím souhlasím. Tentokrát Joe trestu neunikl. Ke všemu se přiznal. Ne všechna těla se však našla, což vyvolalo podezření, že některé z vražd, k nimž se přiznal, se nikdy nestaly. Vyšetřovatelé si nebyli jisti, která část jeho příběhu je pravdivá a kterou si vymyslel. Například těla dvou prostitutek a rybáře, které podle jeho vzpomínek zabil pod mostem, se nikdy nenašla. Informoval soud, že se mu líbilo vraždit lidi a že, cituji, ho to vzrušovalo a cítil se přitom jako světý. Tyto vraždy, které se mu podařilo prokázat, stačily k tomu, aby byl odsouzen k trestu smrti. V roce 2000 však byl rozsudek odvolán a změněn na dva tresty do životí. Joe sám nebyl s tímto obratem událostí spokojený. Během slyšení u soudu řekl slova, je mi to líto, jsem více než ochoten dát život za činy, které jsem spáchal. Ať mě Bůh nesoudí a nepošle mě na věčnost do pekla. To však nic nezmění na tom, že jsem si vraždění prostě užíval. Jinými slovy, muž chtěl zvolit jednodušší cestu než hnití ve vězení do konce svých dnů, bez možnosti podmínečného propuštění. Je zajímavé, že nikdy nebyl obviněn z toho, že by servíroval hamburgery z lidí, protože o tom prostě neexistovaly důkazy. No, protože se snědli. Doslova, nebyl obviněn, přestože se k tomu přiznal a dokonce se tím chlubil. No, konec konců, takové podnikání se neučí ani na obchodních školách. Takže z toho nakonec nic nebylo. Joe policistům řekl jediné. Čeho opravdu lituji je, že jsem nedostal šanci ty dva zmrdy zabít. Moje bývalá žena ten cucák, co jí k tomu navedla. A jejich smrti mi záleželo nejvíc. Ve své výpovědi napsal, že nemá problém s doživotním vězením, protože se tam neocitl ničí vinou než svou vlastní. Byl odsouzen pouze za dvě vraždy a jeden únos prostitutky, které se podařilo utéct. Jen za ní dostal trest 50 let odnětí svobody. Za první vraždu byl odsouzen na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Za druhou dostal trest smrti. Dodává, celé smrti jsem seděl 3 roky. Poté mi byl trest změněn na dvojnásobné doživotí. Zabil jsem 7 lidí, 3 muže a 4 ženy. Dvěma bezdomovcům jsem pod mostem v Baltimoru usekl hlavu, ale nebyl jsem za to odsouzen, protože se nenašel dostatek důkazů a mé přiznání nestačilo. Pod stejným mostem jsem zabil 2 ženy a muže, který rybařil. Ten chlap byl prostě na špatném místě ve špatnou dobu. Jejich těla jsem uvázal a hodil do řeky. O 3 roky později jsem na to místo přivedl policii, ale těla se nikdy nenašla. Takže tento zločin k obvinění nepřidali.
Moje vražedné šílenství začalo s touhy po pomstě a skončilo rozvojem vášně pro chuť krve a neodolatelný pocit moci, který provází, když někoho připravím o život. V srpnu 2017 byl Joe nalezen mrtvý ve své celi. Bylo mu 62 let. Bylo zahájeno vyšetřování, protože příčina smrti není zcela známá. Pokračuje dodnes. Před svou smrtí ve svém písemném svědectví napsal: až příště pojedete po silnici a narazíte na stánek s hamburgery u cesty, vzpomeňte si na mě, než si dáte první sousto. Jo, Joe, to si rozhodně vzpomenu. Děkuji vám všem za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám tento případ líbil. Příběh jako tento nám připomíná, jak neuvěřitelně složitá může být lidská psychika a jak důležité je, abychom byli vždy ostražitěji a pečliví. Pokud mě ještě neodebíráte, budu velice rád, pokud kliknete na odběr a zvoneček. Zvonečkem se ujistíte, že vám neuniknou další videa. Vaše podpora mi umožňuje pokračovat ve vytváření obsahu, který vás bude informovat, bavit a možná i trochu děsit. Děkuji za každý like, komentář a sdílení tohoto videa. Máte-li jakékoliv myšlenky nebo otázky, neváhejte je zanechat v komentářích níže. Těším se na další sdílení příběhu s vámi. Mějte se skvěle a pokud zrovna papáte hamburger, dobrou chuť.